kameru, tak abych brala celý to. Celou tu blo- no, ne, teda jenom jednu. Na tu kameru celou tu překážku, protože ono je to na to, na tu jednu překážku je to prostě moc rychlý, no. To jsou potom jenom ty skoky a není to takový, takový, no, ucelený. Já teda jsem to dělal tak, že jsem běžel za ním, protože jsem s ním obrazil, ale já tady jsem žádný. No, ona říkala, že pak, když je to na tom, ona si to dává i do počítače, když je to pak na tom počítači, že jsou to jenom prostě takhle skoky.